Toto je naprosto neopakovatelná nabídka. A pozor, je exkluzivně jenom pro tebe. Hele, co ty na to, budem si tykat, ne? Ty vole, vždyť se známe pomaličku už od školky. Podívej se, tenhle ten investiční fond stačí jedno číslo, 20% ročně. A jestli tobě záleží na tvých penězích, nemáš nad čím přemýšlet. A já vím, že tobě na penězích záleží, vždyť jsi chytrej kluk, ne? No vidíš. A moc dobře víš, ty to víš, že to dělám jenom pro tebe, jako kamaráda. No, na, tady dole, tady je kolonka, jenom se mi podepiš. Dobrý den, dámy a pánové, a vítám vás u 23. nedělního povídání. Takhle, jak jsem mluvil na začátku, tak mluví různá spousta takzvaných finančních poradců. A o těch si budeme dneska povídat. Ukážu vám taky, jak vypadá taková autentická konverzace s někým takovým, protože není to tak dávno, co mi napsal jeden z mých, řeknu, známých, kteří se se mnou chtěli sejít a poradit mi nějaké, nebo chtěl se se mnou sejít a poradit mi nějaké finanční produkty. Já vám neřeknu, kdo to je, neřeknu vám jméno, ale anonymizovanou konverzaci vám dneska ukážu. Ukážu vám taky, co jsem mu odpověděl na to, když mi chtěl jeden z takových investičních fondů prodat. Finanční poradci, kdo to vlastně je? Vy, kteří vůbec netušíte, o koho jde, tak se vám je pokusím trošičku přiblížit. Všichni je známe. Jsou to, nebo ne všichni, ale většina lidí tak se s nimi už setkala. Jsou to takoví ti lidé, kteří přijdou a z ničeho nic, tak se vás zeptají, jestli nechcete pomoct s financema, případně z vás začnou dolovat, jaký máte příjem. Úplně v nejhorším případě tak rovnou přijdou a řeknou vám, že mají něco, co nemůžete odmítnout a vyděláte na tom strašně rychle, strašně moc peněz. Takovým typickým znakem takového finančního poradce je například to, že přesto, že jste ho už x let neviděli, tak za váma přijde a tváří se jako strašný kamarád a začne vám něco prodávat. Většinou vás tahá jenom tak na minutku na pivko, maximálně 10-20 minut a vůbec jako ho nezajímá třeba, že nemáte čas nebo že nemáte o ty produkty zájem, protože on přece ví, že je chcete a vy jste hloupí, že ten čas si nechcete udělat. Co se tváří, že nabízí? Proč říkám, že tváří? Protože to, co skutečně nabízí, tak je trošičku odlišné od toho, co se vám snaží říct. Oni mají takovou teorii, že všichni tady tak potřebujeme nějaké takzvané finanční produkty. Finanční produkt tak je pojištění, spoření, já nevím, investice a takové věci. A oni tak si myslí, že je všichni potřebujeme a chcou nám je prodat. No a oni nám neprodávají ty produkty, které jsou pro nás nejlepší, ale ty produkty, ze kterých mají provizi. Jejich práce je totiž specifická v tom, že oni mají peníze jenom v případě, že nám ten produkt konkrétní prodají. A oni nám neprodávají to, co se nám skutečně hodí, ale prodávají nám zkrátka dobře to, z čeho mají v tu chvíli největší provizi, nebo co v tu chvíli jejich nadřízený nejvíc tlačí. Takže když se vám bude takový finanční poradce snažit nakukat, že vám fakt může pomoct s finančníma produktama, že vám fakt může pomoct s tím, abyste měli víc peněz, tak většinou se snaží pomoct jenom sám sobě, aby měl víc peněz. Jedna z podstatných věcí, která se toho týká, tak je takzvaný efekt letadla. Možná jste o tom už slyšeli, taky se tomu říká, myslím, že pyramidový biznis nebo nějaký takový slovo. V zásadě to znamená to, že když on naverbuje další lidi, kteří s ním budou dělat finančního poradce, tak z každého dalšího člověka tak má provizi a má další peníze. Co to znamená v reálném světě? No to, že takový člověk nejenom, že se vám snaží prodat nějaký ten produkt, aby měl prachy, ale ještě k tomu se vás snaží přemluvit, aby i vy jste pro něho dělali a ty prachy vydělávali jasně taky sobě, ale taky a v prvé řadě mu. Tihle lidé tak nemají zábrany. Jsou schopni vás zastavit kdykoliv, jsou schopni, jak jsem již řekl, ozvat se vám po x letech a tvářit se jako největší kamarádi. Bohužel těmto lidem se dost často stává jedna podstatná věc, kterou třeba já osobně bych nikdy nedopustil. Ve výsledku to totiž končí tím, že možná mají nějaké peníze, ale ztratí spoustu kamarádů. A taky o tom tak vám dneska chci popovídat. Jak já se bráním takovému finančnímu poradci? Ono to totiž není úplně jednoduché někdy. Když za mnou přijde nějaký takový týpek a chce mi říct,
že mi prodá nějaký produkt, tak ho jednoduše mu řeknu, nemám zájem a dál se s ním nebavím. A protože neexistuje žádné jiné kouzelnější slovíčko, než nemám zájem. Každý obchodák, tak se vás bude, obchodák nebo finanční poradce, tak se vás bude snažit nějakou chvíli přemlouvat, ale když budete dostatečně odolní, tak nemám zájem je slovo, které vám vždycky pomůže. Napište mi do komentářů, jestli máte ve svém okolí někoho takového. Případně mi taky můžete říct, jestli byste takovou práci dokázali dělat. Já už jsem se na to ptal i na Facebooku, vaše komentáře dneska ukážu, ale chci, abyste se mnou byli v kontaktu i tady na tom YouTube streamu. Ne vždy, tak se takovému poradci dá ubránit. Já vím, že oni jsou velice, ale velice intenzivní se svým přemlouváním. Taková klasická otázka, kterou asi znáte třeba i když vám někdo zavolá po telefonu, tak když už jim dostatečně vysvětlíte, že fakt nemáte zájem, tak to zkusí aspoň takovou tou obezličkou a nemáte ve svém okolí někoho, kdo by měl zájem. Strašně často se stává, že jim chcete utéct a abyste měli klid a tím útěkem tak vlastně na něco kývnete, ani si to neuvědomíte. Taková ta klasika je, že třeba řeknete tomu finančnímu poradci, když vám volá po telefonu, tak mu řeknete OK, tak dobře, pošlete mi to mailem, abych si to mohl přečíst. A ten poradce vám řekne, že vám to nebude posílat mailem, protože to on neumí v dnešní době, ve 21. století, a že vám to pošle poštou. A vy, abyste měli klid, tak na to kývnete a on vám to teda jako pošle poštou. V reále, co se stane, a stalo se to mému kamarádovi, přesně ten příběh, který vyprávím, v reále za tím kamarádem přijel pošťák, zavolal mu a říká mu, tak mám pro vás tu smlouvu. Žádné materiály na přečtení mu ten finanční poradce neposlal. Poslal mu rovnou smlouvu na podepsání. Bohužel je spousta lidí, kteří se na to chytí. Takže v zásadě, jak se vyhnout těm poradcům, abyste s nima neměli problémy, odmítat. A když už náhodou se vám nepodaří dostatečně odmítnout, tak nepodepisovat. A nejdůležitější pravidlo, nikdy nic nepodepisovat. O co jim jde těmhle s těm lidem? Zkuste hádat. Zkuste se teďka zamyslet nad tím, proč to asi ti lidé dělají. Dobře, ještě chvilku přemýšlejte, nebudu vás napínat. Jde o prachy. Peníze jsou pro tyhle ty lidi evidentně víc, než jejich kamarádi a známí. A to je smutné. Oni jsou schopni prodávat, nebo jsou schopni pro peníze dělat spoustu věcí. Jedna z nich je například to, že prodávají věci, které vůbec nejsou pro toho člověka, kterým tu věc prodávají, výhodné. Například znám, nebo mám mezi známýma finanční poradce a jeden z nich, tak jsem od něho slyšel, jak se chlubil tím a vyprávěl v hospodě, že prodal nějakým důchodcům nějaké dlouhodobé podílové fondy, které jsou založené na tom, že tam uložíte peníze, 10 let na ně nesaháte a pak si je vyberete. 60-70 letým důchodcům, pro které fakt není dobrý business plán investovat někam peníze na 10 let. To asi jako vám dává smysl. Prodávají produkty ženám na mateřské, tak prodávají produkty, ve kterých musí platit velké peníze. Vůbec je nezajímá, co komu dávají, hlavně aby prodali. Dost často se stává, že jsou z ničeho nic strašní kamarádi. Teďka se dostáváme k tomu mému známému. To byl kluk, se kterým jsem byl, ještě když jsem byl v dobách v Bruntále, tak se kterým jsem párkrát byl na pivu. A on, jo, já jsem s ním byl na pivu asi dvakrát nebo třikrát, v zásadě vás tady na streamu tak některé znám jako víc než tohohle z toho člověka. A on se mi ozval a napsal mi úplně jako nevinnou zprávu. A ta zpráva byla zdravím tě, Stando. Teďka můžete vidět tu historii na obrazovce. Já vám ji přečtu. Nejdřív mě pozdravil a zeptal se mě, jestli mám čas. Já už jsem tušil, s kama vítrvané a dávám si na toto pozor, takže nechoď, a mimo to taky vím, že není dobré s někým se scházet bez toho, aniž by mi ten člověk řekl, proč se chce sejít. Už jsem párkrát takhle naletěl. Takže jsem se dozvěděl, že se jedná o depozitní účet v Liechtensteinsku.
Já jsem mu řekl, že nemám zájem, načež mě začal manipulovat tím, že je to smutné, že nemám zájem na tom vydělat peníze. Tady je další věc, kterou finanční poradce strašně často dělají. Tím, že je vůbec nezajímá, jaký produkt prodávají, nebo nezajímá je, jaký produkt prodávají a nezajímá je zároveň ani komu ten produkt prodávají. Protože já jsem člověk, který poslední, co v životě potřebuje, tak je nějaký podílový fond v Lichtensteinsku. Seriózně. Tenhle ten kluk, tak evidentně mu to nějakým způsobem nedošlo, takže zkrátka dobře, biznes jsme neudělali. To jsou dvě asi základní věci, co finanční poradci dělají blbě. Prodávají produkty, které nedávají smysl, a prodávají je lidem, pro které nedávají smysl. Bohužel to je dost podstatné u finančního poradce. Bohužel tohle to, tak se nemusí týkat jenom zrovna těchhle z těch lidí přes finance. Týká se to vlastně všech obchoďáků. Já když jsem pracoval v jedné firmě, která dělala webové stránky, tak tam byl obchodní tým docela rozsáhlý a byli tam fakt schopní obchoďáci. Já vám nemůžu říct jméno té firmy, ale můžu vám říct, že ti obchoďáci prodávali weby úplně všem bez ohledu na to, kdo ten web potřeboval. Takže když byl nějaký majitel nějakého obchodu kamenného, který si pěkně žil, pěkně si vydělával, tak přišel za ním ten obchoďák, prodal mu web za 40, 60, 100 tisíc a ten web se udělal a zjistilo se, že ten člověk nemá čas na to, aby se o ten web, e-shop pravděpodobně, aby se o něj staral. Zjistilo se, že ani nemá motivaci, aby se o něj staral. Prostě vyhodil 100 tisíc z okna. Stávalo se to úplně běžně. Já jsem bohužel v téhle firmě dělal projektového manažera, takže jsem se setkával s těma lidma, kteří vlastně vůbec nevěděli dost často, co podepsali. Oni nevěděli vůbec, jak funguje internetový biznis. Slovo e-shop, tak se ho pomalu báli vyslovit a podepsali smlouvu na internetový obchod za 100 tisíc. Taková práce mě moc nebavila. A myslím si, že mě nebavila právě kvůli tomu, že tam byl takový špatný obchodní tým. Jedna z věcí, která v dnešní době hodně škodí, nebo škodí, můžu říct, že škodí, protože si myslím, že to není dobře. Lidé, kteří můžou prodávat, tak můžou být dneska prakticky všichni. Ti, kteří prodávali v té firmě weby, už museli něco umět, OK. Finanční poradce taky možná, dejme tomu, nevím, musí něco umět, ale vemte si třeba takové call centra. V call centru tak pracují lidé totálně bez kvalifikace. Call centrum tak je na úrovni nějakých požadavků na stejné úrovni jako třeba práce v McDonaldu. Já dokonce si myslím, že práce v McDonaldu tak je těžší než práce v call centru. A těchto lidé, co telefonují, tak jsou vlastně taky obchodáci a nemám je rád, protože řeknu vám příklad. Moje babička, která je už asi nějakých 65 roků, tak vždycky, když k ní přijedu na návštěvu, tak vidím, jak doma má další nové produkty, které si koupila přes telefon. Ona má doma telefon, on jí zazvoní a tam je nějaký týpek nebo nějaká slečna z call centra, která jí řekne, že může mít super volání, že může mít super vysavač, že může mít bezvadnou deku, že dostane, že může vyhrát zájezd. Babička tak neumí odmítnout slušně toho člověka, nebo neslušně v některých případech, a bohužel podepíše nějakou smlouvu a nechá si něco prodat. Já bych tohle to kompletně zakázal. Myslím si, že prodávání po telefonu by mělo být zákonem zakázané. Mně to připadá jako normální spamování, tak jak máme spamy na mailu, tak tohle je prostě telefonní spam a myslím si, že nemá v moderní společnosti vůbec co dělat. Pokud se mnou souhlasíte s tím, že tyhle všechny nabídky, které nám telefonují, tak by měly být nezákonné a měly by se zakázat, tak dejte like, protože si myslím, že můžeme být tady trošku vizionáři a myslím si, že za třeba 10 let, tak skutečně tohle z toho nezákonné bude. A teďka tak si přečteme vaše komentáře. Já jsem se ptal na Facebooku dneska na stejnou otázku, na kterou jsem se ptal dneska na začátku celého povídání.
A odpověděl mi Dominik Valda. Nemohl bych to dělat, cítil bych se nějak divně s tím, že někomu prodávám něco, co je naprosto zbytečné a předražené. Lukáš Vidra s ním na Facebooku souhlasil a já s ním souhlasím taky. Ještě předtím, než řeknu proč, tak vás chci upozornit na takovou novinku na Facebooku. Před každým nedělním povídáním tak budu dělat takový video pozdrav, ve kterém se dozvíte, co budete slyšet večer. Takže pokud neodebíráte Standa Show, tak odebírejte Standa Show na Facebooku. Proč s Dominikem souhlasím? Protože skutečně finanční poradenství tak je strašně předražené. Ono reálně nemá prakticky žádnou hodnotu. Finanční hodnota, hodnota práce. Co je to práce a jakou má hodnotu? Třeba když pekář udělá chleba, tak ten chleba má nějakou hodnotu. Když já udělám webovou stránku, tak ta má taky nějakou hodnotu. Když přijde finanční poradce a prodávám nějaký produkt, jenom protože z něho má provizi, bez ohledu na vaše konkrétní požadavky, tak to má naprosto nulovou hodnotu. Takže i kdyby to finanční poradenství stálo 1 korunu, tak pořád je předražené. Z vašich komentářů na YouTube, tak Missisou píše, ve svém okolí nikoho takového neznám, ale bohužel mám tu smůlu, že tihle otravní lidé na ulici oslovují hlavně mě, většinou zemumlám něco jako ne, děkuji a rychle uteču. Jsem rád, že zmiňuje i tohle oslovování na ulici, které vlastně je taky takový trošičku spamming a nevím jak vy, ale já třeba výlezům z metra, určitým výlezům z metra v Praze, tak se snažím vyhýbat, protože vím, že nahoře vždycky někdo bude stát, třeba takový výlez z Pavláku na tramvaj tak je fakt dosti rizikový a snažím se mu vyhýbat. Vampirák Vítek píše, někdo to musí dělat a peníze dlouho nevydrží. Nesouhlasím, já si myslím, že to nemusí nikdo dělat. Já si myslím, že tyhle lidé, když by dělali normální práci, tak udělají mnohem líp. Protože práce, která nedělá žádnou hodnotu, tak je úplně zbytečná práce. Já bych to možná nazval trošičku příživnictvím na systému. Až takhle ostrý budu. A nyní vám řeknu, řeknu příklady toho, jak někteří lidé dělali normální práci a šli dělat takového finančního poradce, protože i takoví lidé existují. Obchoďáků je víc a víc. Je to smutný fakt a jsou zkrátka dobře lidé, kteří dělají normální práci a začnou dělat obchoďáky. Já ve svém okolí tak za posledních třeba 3 měsíce, tak jsem se setkal už s 2. Jeden bývalý kolega z práce tak odešel na docela pěkné pozici, myslím na pozici, kterou by mu leckdo, včetně mě, mohl třeba závidět a odešel dělat finančního poradce. Druhý kolega, který má taky velice pěknou pozici, tak jde dělat zase do jiného biznesu obchodního zástupce. A já si říkám, že to je trošičku nebezpečné, protože čím méně lidí tak bude dělat tu normální práci, tak tím víc bude muset ten zbytek pracovat, aby nějaké ty hodnoty vytvořilo. Nemůžeme se všichni živit jenom tím, že sedíme u kohoutků s penězma a snažíme se z nich vysosnout, co nejvíc to jde. Což je přesně to, co finanční poradci dělají. Bohužel toto není problém jenom jednotlivců. Týká se to třeba taky velkých firm. Mám pravidlo, jak poznat dobrou firmu. Dobrá firma je taková, která má víc oddělení výroby než oddělení obchodního. Bohužel, když dneska se budete podívat do moderní firmy, tak zjistíte, že většina z nich tak má třeba 50-60 obchodních zástupců a na to je třeba 30 vývojářů, 30 programátorů nebo 30 jiných lidí, kteří dělají konkrétní práci. A to je strašně špatně. For the record musím říct, že ne všichni obchodáci jsou špatní. Mám známou, která prodává produkty, řekněme. Snaží se nabízet produkty a dělá to relativně dobře, protože ona má pravidlo, že pokud tomu produktu sama nevěří, pokud neví sama, že je dobrý, tak ho neprodává. Bohužel, co jsem slyšel z vyprávění, tak s tím má docela problémy, protože spoustě firm tento přístup nevyhovuje. Právě, že firmy chcou takového toho typického kravaťáckého obchoďáka, který přijde, naučí se naspaměť seznam věcí, které ten produkt umí nejlíp a pak přijdou a začnou je odvykládávat jako stroj. To bohužel ta moje známá neumí. Ta prostě přijde, poradí vám, co je dobré pro vás, co pro vás dobré není, nebude vám lhát,
Má s tím problémy, má s tím kariérní problémy a myslím si, že je to strašná škoda, protože takových obchodáků, jako je ona, je strašně málo a bohužel tohle jsou ti správní obchodáci, kteří dělají tu práci dobře, protože vám poradí skutečně, co máte nebo co se vám hodí a dokážou vám to doporučit. Stává se mi někdy, že když se bavím s lidma, kteří studují vysokou školu, tak se jich zeptám, co by chtěli dělat, až vystudují. A spousta z nich odpovídá, že by chtěli dělat takzvanou manažerskou pozici. To mi přijde strašně vtipné. Spousta lidí, mladých lidí dneska, tak chce co nejvíc peněz bez co, nebo chce co nejvíc peněz s co nejmíň práce. S co nejmíň práce, reálné práce, která vytváří skutečnou hodnotu. A to je strašně špatně. Mám pro vás standovou radu na závěr. A ta je, myslím si, relativně jednoduchá. Nikdy, nikdy nedělejte svoji práci jenom kvůli penězům. Většina těch finančních poradců, o kterých jsme se tady dneska bavili, tak chce vydělat rychle a bez práce. Bohužel to prostě nefunguje. Mám kamaráda, který dělal finančního poradce a měl spoustu peněz na svůj věk, byl to mladý kluk, na svůj věk měl hromady peněz a potom jednoho dne tak lusk a přestalo mu to fungovat, měl už nějaký nakoupený věci, měl nějaké splátky a z ničeho nic, tak mu klesl ten příjem na hodnotu, se kterou nedokázal vyžít a měl s tím strašné problémy a teďka mu trvá už několik let, aby se z těch dvou šťastných let plných peněz nějakým způsobem stabilizoval do normálního života. Takže peníze rychle a bez práce prostě nefungují a jsou prostě rizikové a říká se, že bez práce nejsou koláče. Já si myslím, že na tom hodně pravdy. Nicméně dodal bych to aktualizoval, že dneska tak můžete mít koláče bez práce, to jo, ale bohužel to, že ty koláče jsou dost často jedovaté, zjistíte až časem a to může být někdy dost pozdě. Dámy a pánové, pokud se vám dnešní povídání líbilo, budu rád, když dáte like. Já ještě bych dodal na závěr komentář od Missisou, která píše, přijde mi to úplně stejné, jako když někdo okrade důchodce v jeho bytě, protože ví, jak jsou důvěřiví. Přesně tak, myslím si, a na závěr to prostě takhle zřeknu, myslím si, že většina finančních poradců tak jsou skutečně, můžeme říct, až zloději, protože využívají buď svých manipulačních schopností, nebo naivity lidí, a to je práce, která by neměla být hodnocená ani korunou. Pokud se vám líbilo dnešní nedělní povídání, tak dejte like, budu rád, když se budete dívat zase příští týden. Kdybyste teďka měli chuť na nějaké další videa, tak se určitě podívejte na Slendermana s Alžbětou, který vyšel tento týden, případně na nedělní povídání z minulého týdne, kdy jsem řešil aféru Gamergate a zjišťoval jsem odpověď na otázku, proč holky nehrají počítačové hry. Dámy a pánové, budu se na vás těšit zase příští týden, mějte se do té doby fanfárově, čus a píte juice.